Hokejisté Mladé Boleslavy mají za sebou historicky nejúspěšnější sezonu. Probojovali se až do semifinále play-off. Ještě nedávno se při tom týmu přezdívalo barážový klub, to už ale rozhodně neplatí. Velkým úspěchem to končit nemá, klub pomýšlí na ještě vyšší mety. V příští sezóně si navíc zahraje Ligu mistrů. BK Mladá Boleslav byl nalosován do skupiny L, tam se utká se švédským Bechy Lakers. Tento celek byl založen roku 1997 po krachu Bechy HC a musel začínat od nuly. Hrát začínal ve čtvrté divizi, až postupně se vypracoval a kvalifikoval se výše. V sezóně 2003-2004 dokázal tým z téměř 60-tisícového města postoupit do druhé nejvyšší soutěže. V ní působil až do sezóny 2010-2011, kdy se kvalifikoval do nejvyšší švédské hokejové ligy. Tu dokázal v sezóně 2014-2015 vyhrát. V právě uplynulé sezóně se Vechje probojoval do semifinále, kde byl vyřazen Färjestadem. Dalším soupeřem Mladé Boleslavy bude HC Junašč Minsk z Běloruska. Tady by bruslaři měli být favoritem. Junašč byl založen v roce 1991 a je sedminásobným běloruským šampionem. Vyhrál i v sezóně 2015-2016.